Krásný dobrý den, vítejte u další epizody Smíty o to k rozhovory. Dnes si budeme povídat o datech v Atlas Copco a novém projektu Intelligence Hub. Se mnou je tu Pavel Kadlic, data modeler. Dobrý den, Pavle. Dobrý den. Já bych hnedka na úvod se vás zeptala, vy nejste v Atlas Copco úplně dlouho, jestli můžete říct vlastně, co vás do Atlasu přivedlo a co je vaše role? Tak předchozím zaměstnání jsem byl přes 5 let a už v podstatě k dalším výzvám nedocházelo, byla to jako rutina, takže ta pozice datového modelera mě zaujala, protože je to něco, co chci nadále dělat. Vyloženě já jako osoba nejsem data engineer, data vývojář, ale jsem takový mezičlánek právě mezi biznesem, vývojáři, data scientisty. A rád porozumím datům do hloubky jak z biznisového významu, tak z hlediska modelace dat. A mám rád data strukturovaná, která mají jednoznačný význam, a která jsou vhodná pro reporting, dejme tomu, celé společnosti. Jak jste teda dlouho v Atlasu? A dnes mi končí 3. měsíc. Vy jste říkal, že ten popis vlastně té pozice a ty výzvy, že vás to zaujalo, můžete zhodnotit, jak se teďka během těch 3 měsíců to vaše očekávání jako naplnilo z toho, s čím jste do toho šel a jak to teď vnímáte? V podstatě očekávání bylo překročeno a jelikož jsem už za 1. 2 týdny potkal spoustu různých lidí s různýma zkušenostmi po celém světě. Takže jsem měl rozmanitý pohled na to, kým se ve firmě budu potkávat, s kým budu spolupracovat. A ta kultura firmy je mi přívětivá ve smyslu, a že nikdo vás úplně jako nebude vodit za ručičku a vy musíte být iniciativní a ostatní na to jsou nastavení taky podobně, protože si tím procházeli, takže když máte zájem, jste aktivní a ptáte se, a tak se dopídíte těch odpovědí, které potřebujete a posune vás to dál, protože vidíte, že ostatní jsou nastavení taky stejní. V jak velkém týmu působíte? Tak v rámci jednoho z datových týmů, který tu máme, který si říká Intelligence Hub, tak je to okruh zhruba 25 lidí a je to mix interních zaměstnanců a externistů. Já vím, že vlastně v rámci, máte IT Hub v Brně, hodně spolupracujete vlastně s pobočkou v Belgii. Jak je ten tým rozložený, co se týká geografie? Primárně to jsou lidé právě z Belgie. Nicméně mě samotného překvapilo, že Atlas Copco má tu sílu, že si vlastní zaměstnance dokáže stáhnout z celého světa. Není to jenom odkaz té Belgie, ale i zde Brna. Spousta lidí za prací konkrétně do Atlas Copco přijede a bez toho aniž by měli geograficky někde rodinu, přátelé, ale zajímá je ta pracovní náplň, zajímá je ta firma, takže i v té Belgii jsou lidi z Jihoafrické republiky, z Izraele, Belgie, Holandska, Německa a pak tu máme brněcký hub. Potom je to součást lidí z Bulharska, ze Sofie. A samozřejmě spolupracujeme i s lidmi z Indie. Jste zmínil ten Intelligence Hub. Je poměrně nový útvar, nový projekt, který vlastně v Atlas Copco vznikl. Můžete malinko říct, co je vlastně jeho úkolem a co má na starosti? Atlas Copco je hodně decentralizovaná firma jako taková. A jednotlivé útvary a biznisové oblasti fungují ve svém spektru. No a aktuální pohled na data obecně ve firmě nebyl nijak unifikovaný. A Intelligence Hub jako jeden z datových týmů vznikl z toho důvodu, aby byl schopen nějakým způsobem centralizovat data jak z jednotlivých
aplikací, které Atlas Copco používá, tak z vertikálních i horizontálních směrů z pohledu na data, ať už je to buď jako pohled organizační struktury, a nebo datových domén, jo, třeba salesu, marketingu, HR dat, logistiky a tak. Takže Intelligence Hub vznikl z toho důvodu, aby data centralizoval, nějakým způsobem nad tím uplatnil governance a poskytl následně data ostatním týmům, která budou na jednom úložišti a unifikovaně ty data budou spravována. Jste říkal, že je vás zhruba 25 plus minus na tom Intelligence Hubu. Jaká je struktura těch týmů, kromě data modelera, jaký další role tam potkáme? Primárně to jsou data inženýři, takže vývojáři. Je zde malý zástup data modelerů, právě které potřebujeme rozšířit. A vzhledem k tomu, že uplatňujeme agilní metodologii a Scrum, tak máme Scrum Mastera a potom Product Ownera, který vede Intelligence Hub Team. A kolem toho a kolem datových týmů právě jsou ještě osoby, které se starají o data governance a které s náma úzce spolupracují. Uhum. Vy jste zmínil vlastně, co je nějakým jako hlavním cílem toho Intelligence Hubu a jednotlivý pozice. Můžete teda jakoby v praxi vysvětlit, co vlastně děláte, tak abych to jako like si dokázala uchopit? Tak první úkol toho Intelligence Hubu týmu byl, aby identifikoval veškeré zdrojové systémy, které ve firmě jsou, a data ze zdrojových systémů napřímo extrahoval, dejme tomu, na denní bázi, abychom je měli centrálně uložené na našem úložišti. Používáme Azure Cloud a Data Lakehouse platformu a v podstatě tím iniciálním cílem bylo data naonboardovat, vyextrahovat z těchto zdrojových systémů a mít je uchované na jednom centralizovaném místě. To je ten první cíl a v podstatě to se pojí i s první vrstvou, kterou na Azure máme, které říkáme dropzona, kde je v podstatě obraz jedna ku jedné proti zdrojovým systému. Následně, vzhledem k tomu, že ty data můžou mít nebo nebudou datově kvalitně správné, tak my je nějakým způsobem očistíme pomocí standardů, které jsme tu uplatnili. Takže dejme tomu, změníme správně datové formáty, otrimujeme atributy a v podstatě nějakého konceptuálního modelu daného zdrojového systému nebo aplikace. Uděláme logický model, kde ta data už částečně můžeme normalizovat. A následně uplatníme data governance nad konkrétními daty v určitém zdrojovém systému, kde řekneme, tady tyto data spravuje tahle osoba z biznisu, ta za ně odpovídá, ta zodpovídá za danou datovou kvalitu v případě, že někdo bude potřebovat se dotázat na význam objektů, které jsou ve zdrojovém systému, tak je to ta osoba, která je k tomu blízká a my to vedeme v našem datovém katalogu. Mě zajímá, jako kdo je ten uživatel potom toho výstupu a pro koho vlastně jakoby jsou, kdo je ten váš zákazník interní? My jako Intelligence Hub fungujeme v podstatě architektuře Spoke Hub, kdy my máme centralizovaná data, která jsme nějakým způsobem očistili a dejme tomu normalizovali a v drtivé většině tím cílovým uživatelem jsou jednotlivé datové spoke týmy, ať už právě organizační nebo divizní. A oni mají vlastní data inženýry, dejme to analytiky a reportingové vývojáře, kdy z dat, které my unifikujeme, očistíme, normalizujeme, tak oni udělají vlastní datový produkt konkrétně pro danou jejich oblast zájmu.
A ta role toho data modelera tady v tom Intelligence Hubu. Můžete to malinko rozebrat? Jak jsem zmínil, tam foundation, v podstatě ta core vrstva Intelligence Hubu se skládá ze třech zón, kde prvním je drop zóna, což je v podstatě jedna ku jedné obraz ze zdrojových systémů. Následně máme curation zónu, kde dojde k tomu očištění, částečné normalizaci dat. A tyto dvě vrstvy vždycky jsou uplatněné v rámci jednoho zdrojového systému, takže nemícháme data dohromady. Nad tím právě aktuálně stavíme enterprise vrstvu, kde v podstatě bude enterprise datový model, který bude unifikovaný a jednotný pro celou společnost a kde bude právě mix zdrojových systémů. Takže ze zdrojového systému A, B, C data budeme kombinovat a budeme dávat do objektů, kde se budou korce referencovat. A tady ten enterprise datový model pak bude poskytnut všem dalším datovým týmům pro reportingové analytické účely. A toto je aktuálně cílem datových modelerů v rámci Intelligence Hub týmu nadefinovat postupy a přístupy pro tvoření enterprise datového modelu. Jaký typ dat vlastně zpracováváte, fakt jako, abych si to dokázala já představit? Aktuálně, jo, třeba dělám na projektu, kdy, protože jsme industriální firma a máme zde spoustu materiálů a součástek, ze kterých musíme postavit tu finální mašinu, takže třeba kompresor, a aktuálně ve firmě není jednotný pohled na finální složení té mašiny, která se následně i servisuje, tak právě děláme na vytvoření datového modelu toho, jak ta mašina vypadá, z jakých součástek je poskládána, v případě, že protože to obsahuje, dejme tomu, tisíce součástek, a při tom výrobním procesu mohlo dojít k nahrazení několika součástek odlišnými součástkami, které byly kompatibilní. A následně to dostalo nějaké seriálové číslo. A tohle aktuálně ve firmě není. Ten ucelený pohled na tu finální mašinu, a to aktuálně já třeba konkrétně teď dělám. No, takže spolupracuji s lidmi, kteří jsou z výroby, kteří jsou z návrhu právě toho, jak ten stroj má vypadat, až potom, co to projede produkční linkou. Takový přístroj se následně servisuje a k tomu jsou dostupná zase jako servisní data. Takže o tom, kdy ten přístroj byl servisovaný, kým, co bylo servisováno a jestli to náhodou není nějaký globální problém, který na té mašině a dalších mašinách, které jsou podobné, může nastat, protože doposavať zde nebyla informace, no, v případě, že nastal problém u nějakého kompresoru s určitou součástkou a byla to vada výroby, tak se stáhly ze všech koutů světa dané kompresory a muselo se to zkontrolovat, jo, a zjistit, co to opravdu bylo a vyměnit. A teď už na každých takovýchto mašinách máme čipy, které dokáží právě lokalizovat, která konkrétní součástka, eventuálně s jakou chybovou hláškou nastala. A nemusíme už z celého světa stahovat další mašiny, ale přímo lokalizujeme, kde ten problém nastal, proč, a zdali je nutné eventuálně servisovat další mašiny nebo ne. Ano, další jako data jsou typu zákazníků, jo, zhruba jakou mají poptávku, po čem se dívají, jestli opravdu realizují prodej, a abychom sledovali ten trh CRM-kový a snažili se zákazníkovi poskytnout vhodné výrobky. Byl tu i projekt, nebo jak jsem přišel, tak jsem právě zaslechl
že se nově do mašin v AirPoweru, což je centrála v Belgii, instalují service linky, které dokázaly šetřit energii ve smyslu, když nebylo potřeba daný stroj mít funkční a naživu, tak prostě vypínali různé okruhy. A pak se ukázalo, že došlo k ušetření řádově desítek milionů eur, protože tohle bylo uplatněno skrz všechny další produkční linky. A takže to jsou i záznamy o právě konzumci energie v rámci továren, produkčních linek a jednotlivých strojů. Mm-hmm. Takže si vlastně můžete rozšiřovat neustále ty domény, jako teď vás zajímají víc biznisový data, teď vás zajímají víc výrobní data a můžete si vlastně tu práci dělat různorodou. Kromě toho tu jsou i účetní data, se kterými taky člověk přijde do styku a eventuálně je použije a začlení taky. Takže je to určitě velká rozmanitost. A ještě úplně jenom perlička. Mě zajímá, máte představu, kolik těch dat, protože předpokládám, že jsou to fakt jako big data, který Atlas Copco zpracovává. Máte nějaký jako číslo, jaký je ten objem těch dat, který teďka řešíte v Intelligence Hubu? To vám z hlavy neřeknu. Jako rámcově to bude přes 100 různých zdrojových systémů. Ten core RPčkový je založen na SAPu, takže my máme spoustu SAPích instancí, customizovaných, což je v podstatě to grow. A kolem toho jsou další různé podpůrné aplikace, které se starají o odlišné procesy ve firmě. A grow je založeno na customizaci SAPů a SAPích systémů. Jste vlastně zmínil Intelligence Hub, zmínil jste nějaké technologie, okrajově, můžeme shrnout, jaký technologie v Intelligence Hub se používají aktuálně? Jak jsem zmínil na začátku, jedeme v Azure, instanci na cloudu a pro nějaký onboarding dat máme už vytvořený vlastní ingestion framework, což je kombinace Databricksu a PySparku. A co se konkrétně toho datového modelera a metodologií týče, tak jsme si zvolili Data Vault, což pro mě konkrétně je metodologie nová a jsem rád, že právě se i něco nového naučím. A kromě toho tady máme governance nástroje jako Microsoft Purview a Unity katalog, kdy právě budeme uplatňovat sloupcovou a řádkovou sekuritizaci vůči uživatelům nebo skupině uživatelů. Mm-hmm. Jak to vidíte časově, co se týká nějakého harmonogramu? Kde jste teď teda a jak myslíte, že dlouho to bude trvat? Aktuálně máme vybranou metodologii, proběhly první dva workshopy a vzhledem k tomu, že cíl Atlas Copco je mít co nejvíce interních zaměstnanců, aby ta knowledge zůstávala v rámci firmy. A tak je to asi dlouhotrvající proces, protože u nás funguje aktuálně dost externistů. A vidím, abychom pokryli veškeré zdrojové systémy, je to běh na několik let. Nicméně první vlaštovky můžou vyletět v rámci několika následujících měsíců, kdy postupně ten enterprise datový model budeme tvořit. Mm-hmm. Vy jste říkal, že teda potřebujete kolegy na tu pozici toho datového modelera. Vy jste teďka vlastně nováček, čerstvě jste přišel. Když byste měl ty nové kolegy na něco nalákat, co jsou jako za vás hlavní takový ty jako plusy, a nemyslím teď nějaký firemní benefity, ale vyloženě jako ty projektové věci, Jednak je to nátura lidí, kteří v Atlas Copco dělají, protože všechno se tu dá v podstatě začlenit jako výzva a nikdo se tu nestraní novým přístupům a metodologiím a každý tu má otevřený hlas
máme v podstatě jako flat hierarchii, takže není to tak, že by někdo reportoval někomu, ten někomu, ten někomu, ale všichni jsme si, dejme tomu, na jedné úrovni, takže názor jednoho může ovlivnit názory druhých a naopak. A takže je tu docela volná ruka v tom, jak enterprise datový model uchopit a vytvořit. A druhá je to výzva, samozřejmě jako v každé další firmě, jsou tu biznisové aplikace, které v sobě mají skrytou logiku, kterou je třeba odkrýt, zdokumentovat, hlavně pochopit a následně pomocí dat přímo ze zdrojových systémů vytvořit znova datový model, který pak bude inkorporován do enterprise datového modelu. Takže je to mix možností právě nových technologií a spoustě schopných lidí, kteří jsou tady kolem, a to charakteru vytvoření enterprise datového modelu jako takové. Super, děkuju moc. Děkuju vám, Pavle, za rozhovor. Držím palce, ať se vám daří. Děkuju za rozhovor.